Dobré lidi, vítám vás u nového videa a dneska má FC Mobile. Dneska to je čtvrtý díl. A koukám, že asi poslední. Uvidíme. Uvidíme ještě. Co padá? Tak padá mnou to. To je tiket. Zabыл jsem si udělal filmu. Já do toho neutal jsem peníze. Vidíte slova. Zbytečný. Tak já mám tam to. Mod. Jsem si ještě nezvěděl to. Takže já to mám některý i přetošený. Tady se baví přetošený. Vidíte, to je prostě přetošený, protože já jsem teď nebyl třeba doma, nebyl dlouho. To jsem prostě pryč. A máme ty Manchester City proti Real Madrid. Vidíte sestavu Manchester City a tam mají Ronaldinho. Tak. Vidíte, Manchester City odehrává. Bellingham nahrává na Rafinha se nám pěkně nabíhá. Rafinha dostal míč. Tak to bude moc velký kůta chytá. Co byl kůta? Bellingham. Rafinha, nevím, jestli bude mít. Měl dávat na zadní. Van Fol. Jdem na mama pěkný gol. Pěkná Petelisa. Jako už jde. Už v 14 minutě vedem 1-0. 1-0. Víte, co to je? Já mám dneska tolik videí, dneska ještě budu natáčet Brawl Stars. Prostě mám to dneska lidi hodně, bohužel. 2-0 a Rafinha dává ve 22. minutě. Dneska lidi musím ještě natáčet Brawl Stars, 2 videa. To si založím na to nový kanál. Potom mám ještě Roblox, musím natočit ty tajkuny, co jste mi psali. Někdo. Mám to lidi hodně. Tak. Real Madrid jde dopředu. Vlahovič. A hlava od Ronaldinovi. Ronaldino nemá. Tak. Real Madrid jde dopředu. Ale zakučuje Manchester City. Jde znovu dopředu Real Madrid. Když tam někdo nabíhá. To je velmi střední záložník. Dává gol ve 38 minutě. Rafinha má asistenci. Pěkný gol. Real Madrid to vlastně nezvládá. Já jsem ještě natočit dneska, to je ty 2 videa. To je přetočení na to, jak tam to je taky bude. Tak, abych nasměl ten zápas.
Tak, Manchester City dopředu. Přední záložník dává gól na 14:55 minutě. V 5. minutě srovnávají dávají 4. gól. 1:6 pryč. Manchester City, to je vidět, že už vyhraje. Rafinha dává gól. V 54. minutě dává na 5:0. Pěkný gól. Zjistil jsem, že to není Courtois. Koukám se, jestli mě potřebuji dát. Dáme 3 dní. Rodrigo, Ronaldinho, Vlahovič, ale Vlahovič nedává. Leo Madrid dopředu, po tamto chybě Manchester City, Valverde, má tam Bellingham, má tam Vlahoviče, Vlahovič, Snake, Rodrigo, Vlahovič, ale Vlahovič to nemá. Vždy si po mě řekl, vemte si to. Tak, Ronaldinho, teda nemá, nic nemůže zkoušet. Rafinha jde dopředu. Sedmý záložník. To je levý back. No není. Vedeme 7:0. 6:0. 86. minutě. Vlahovič vyskočil ještě obsadu. A já jsem tam podezřeval. Manchester City vyhrálo 6:0. 6:0 po první dál. Mám této Rafinha, neznám Rafinha. Tak jsme vyhráli, no a co? To je lidi po dnešní video všechno, dejte like a odběr a uvidíme se u příštího videa. Zatím čau.